A co je hlavní, tak je poslouchat. Člověk mluví, vypovídá se a cítí se líp. Někdo o jeho trápení ví. A v rozmluvě spolu s ním hledá cestu, jak z toho všeho ven, jak se těch zatrápených starostí zbavit. Takže, a na to musím upozornit, že jsem to nebyla já, kdo obtěžoval lidi a snažil se do jejich soukromí vetřít. Ne, oni chodili za mnou. A když už za vámi někdo chodí, vy s ním několikrát promluvíte. On z vás cítí tu účast a zájem, tak si nemyslete, že se takovému člověku můžete vyhnout, že mu utečete. On si prostě zjistí, kde bydlíte. Nebo bude kousek s vámi, doprovodí vás k domu a jednou vás taky navštíví domů. Přijde, zvlášť když prší nebo je chladno, přinese kávu, zákusky, zazvoní. Přišel jsem vás navštívit, můžu dát? No, tak přece mi nikdo nemůže vyčítat, že ke mně někdo přišel na návštěvu. A že něco přinese, na tom taky nic není. Vždyť dneska skoro každý, když jde na návštěvu, tak sebou bere nějakou pozornost, nebo víno, nebo já nevím co. Zkrátka, dobře. Ti lidi si zvykli navštěvovat mě i doma. A já neměla to srdce vyhodit člověka, který se mi přijde svěřit, nebo si jen tak popovídat. Těch lidí, s kterými jsem se dostala do rozhovoru, bylo moc. Ne hned samozřejmě, ale za čas, za dva, za tři roky. No to byste se divili. Snad stovky. Někteří si zvykli mě vyhledávat častěji, a některé jsem viděla jen jednou a víckrát ne. Tak se taky stalo, že už jsem se nemohla všechny pamatovat, tak jsem prostě řekla, promiňte mě, mě už se to všechno nějak plete. Nebo jsem se nějak vymluvila. A zeptala jsem se na jméno. A když ten člověk odešel, tak jsem si to jméno zapsala. A k tomu taky, o čem jsem s ním mluvila, jaké měl problémy. A když přišel příště, tak jsem mu řekla, však víte, to je ta moje hlava. A on mi řekl, jak se jmenuje. Já jsem se podívala do krabice tady, do takové. A už jsem věděla, už to věděla. A mohli jsme pokračovat. No to prostě není možné. Tolik lidí si nezapamatujete, kdybyste se zabili. A věřte mi, že to nebyla žádná legrace. Já jsem byla častokrát tak unavená, že mě z toho brněla hlava. Já jsem dostávala migrény a bylo mi špatně. Někdy taky, když těch lidí bylo na jeden den moc a nutně chtěl každý přijít, tak já jsem ho musela přijmout. To prostě nešlo odmítnout. A tak se nastavovaly večery a začínalo se brzo ráno. Já jsem musela předtím stát, zajít si rychle nakoupit nebo si vyřídit svoje věci a pak jsem se mnohdy ani pořádně nevyspala. To jsem ještě večer po tom, co všichni odešli, se musela podívat, kdo přijde zítra, s čím tu byl naposledy, co by mohl chtít, jaké bude mít teď starosti. Jak jsem říkala, někdo něco přinesl. Ale co mám dělat, když třeba tuhle 3-4 lidé přinesli zákusky. No tak to nemůžete sníst. Tak jeden, dva, tři, nějaký žrout jich spořádá pět, ale 12 nebo kolik? To bych dostala cukrovku. Kolik asi vypijete kávy za jeden den? 2, 3? Navíc je tak mimochodem. Já mám vysoký tlak. Mě káva vůbec nedělá dobře. A teď mi poraďte. Mám to skladovat? Mám to vyhodit? Nebo co s tím? Tak já jsem prostě začala dělat to, co by udělal každý. Já jsem to začala odmítat. Já jsem řekla, nezlobte se, já kávu nemůžu. Nebo jsem toho člověka zavedla do spíže a ukázala mu. Vážený pane nebo paní, podívejte se, co já tady mám kávy, čokolád, zákusku. Jen si to pěkně vezměte, já nic nechci. Doslova, tak jak mě slyšíte, já nic nechci. Vzhledem k svému celkovému charakteru, záležitostí mého soukromého života, jsem nucena tento vést ve vysokém soukromí.
tedy po dohodě od Luce s manželem jsem z kapitálu, který mi byl pro tyto účely poskytnut, zakoupila malou, nicméně poměrně novou vilku v odlehlé čtvrti. Myslím, že diskrétnost byla především na místě. Tato moje vilka byla vzdálena od ostatních sousedů, relativně vzato poměrně velkou vzdáleností. Navíc já disponuji vozem, kterým se v únosných časových možnostech mohu kdykoliv kamkoliv dostat, že? Nejbližší budovou byl asi kilometr ode mě vzdálený domek a jakési panelové domy, v kterých též žije cisi paneloví lidé, ovšem ve vztahu ke mně poměrně anonymní. V domku samém žije jakási žena, kterou má možnost znát jen velmi vzdáleně, a to při namátkovém styku, při nákupu nutných potřeb, nebo byla-li ta žena mnou ovšem velmi povrchně registrována při mínění mého domku. Ona osoba se, ale to až po mém nastěhování se do této odlehlé čtvrti, snažila se mnou navázat jakýsi kontakt, a to buď nějakými poznámkami nebo pozdravením, když mě viděla v mé zahradě. Já se ovšem pohybuji v naprosto jiném okruhu, proto jsem byla nucena tuto ženu ignorovat, což jsem také praktikovala.